Dámy a pánové, vítejte u seriálu Vegy a Dřepy. Dámy a pánové, vážení přátelé, milí diváci, posluchači, vítejte konečně u dalšího dílu našeho skvělého podcastu V+V. Zdravím vás já, Vegy, a zdravím vás taky Vlado. Nazdar, novej setup, budeme muset si rozdělit, kdo kam se kdo bude dívat. Já se budu dívat tamhle, ty se budu dívat tam. Ne, já vlastně tam. To úplně na piču, ty vole. Ne, my se díváme na sebe, já to tam si nastříhám random. Prostě ségra odjela na dovolenou do Koreje a potřebovala si půjčit moje široko uhlí sklo. Takže mi dala tady ten stejný objektiv, takže jsou teď dva stejný a nevěděl jsem, jak to mám nastavit. Když už mám dvě kamery, abych je využil, tak řekněte si, řekněte mi, co si o tom myslíte, jestli to vypadá dobře. To jsem si rověc někdo napíše. Hlavně jsme zpátky, konečně máme nový díl. Nazdar, čau, ahoj. Tak, ty vole, podle mě to bude dneska třeba 4 hodiny, vzhledem k tomu, kolik já mám poznámek. Fakt máš? Ty vole. Tak to je paráda. Tak já si poctivě furt připravuju jako každý týden, a jako jsme už asi 4 týdny natočili. Tak... Já tím, jak netočíme, tak to ze mě vždycky jako začne volet a to a začnu to nějak na to srát. Zase. A ono se taky hovno děje. Jsem ještě vydám klíče. Ať tě nechrastím. Ty vole, nevím, mě přijde, že z toho teda děje moc. Jak se máš? No, mám se jako ty. Pořád se nějak dostávám do normálního módu žijícího člověka po tom víkendu. Já jsem právě chtěl říct, protože my jsme teďkon ukončili sezonu s Mighty Bucks, protože jsme bohužel vypadli 0-3 na zápasy. To je ostuda. Tak jenom, že ten první zápas probíhal právě v tu neděli, když jsme se vrátili z našeho vejletu. Tímto zdravím všechny přítomné v našeho vejletu. Zdravím také. A musím říct, že teda myslel jsem, že zemřu. Po druhé třetině. To jsem si myslel já, to jsem přišel domů a lehnul jsem se. No tak já jsem přesně udělal z toho rozkleku a skákal tam vole šipky a dělal nesmysly. Tak pak se něčemu divit, že jste vypadl. Ty vole, hele kamaráde, každý zápas, první zápas jsem měl 47 saveů, druhý zápas jsem měl 48 a včera jsem měl 43. No takhle to zní hezky, ale musíš říct, kolik se ho dostal. První zápas jsme prohráli prodloužení 3-4, druhý 4-5. Respektive já byl pak 6. gól do prázdný brány, jsme zkoušeli powerplay samozřejmě. A včera jsme prohráli 4-6. Takže každý zápas 4 góly? Ne, víc. No, jako jsme minimál, jo, my jsme dali 4 góly. Ne, že jsi dostal minimálně 4 góly. Jo, to jo, ale tak stejně, ty vole. Měl jsem procentuální úspěšnost nějakých 91%, což je ty vole hodně dobrý. A ještě v hokejbole. A soupeři teda byli ze mě, ty vole. A víš, na co se tě zeptá historie? Na nic. Neptaj se, vole, jak, ale kolik, já vím, vole. To jsem vůbec neptal. Říká se, neptaj se, jak, ale kolik, takže historie se bude vědět jenom naši prohru, vole. Ale tak díky tomu, že jsem to tady mohl teď zaznamenat, tak je to zaznamenané. Ne, jenom tím si říct, že já jsem vlastně to vypotil teda hnedka první den a od té doby mi docela dobře. Ty vole, tak vypadá, tak já se od té doby potím. No, tak já jsem v pohodě. Já jsem to vypotil teď během toho playoff a cítím se úplně fit. Podle mě jsem schodil třeba 20 kg vole vody. Na tý chatě jenom. No tam jsem právě přibral, tak 35. To je zajímavý. Já se podívám, jestli... Kolik jsme vypili pěma, podle mě? 1,5 sudu. Akorát teda ten první padnul během prvního odpoledne. To je pravda. To je pravda, koukám, jestli se něco dělo před tím, kde jsem byl. Ty nevíš, co jsi dělal? Vím, co jsem byl, jsem na cenách Apollo. A jaký to bylo? Ty vole, byl jsem tam já a Jirka a to bylo všechno. Jakože tam byly jenom dva? Ne, bylo tam třeba, ne, tak bylo třeba 15 dalších lidí tam bylo ještě, jako opravdu jako nechápu vůbec, jako tohle se přišlo mi to úplně komický. A to bylo tam, se vstupenkama? To bylo se vstupenkama, ale když jsi v porotě, tak máš plus jedničku zadarmo. Jo. Takže tak jsme se tam dostali my. Počkej, já v porotě 10 lidí, vole, každý má plus jedničku, tak takže tam je 20 lidí. Já jsem byl v tak ale to tam nebylo tolik lidí, ale já jsem byl navíc v široký. Počkej, a kde to bylo? Malý Lucerně. Fakt, protože loni to bylo nějak v Bike Jesus. Bajkáče. A tam bylo taky asi 17 lidí a i tak to vypadalo blbě v tom nejmenším možném prostoru v Praze. No, tak Pavel se nepoučil, dal to Lucer. Ne, večírek to bylo moc pěkný. Ono asi, to asi má nějaký peníze. Asi hlavně tím, že jo, tak umí si šáhnout na grant. No, to myslím. Taky bych to chtěl umět. Chceš říct kolik, nebo se necháme na backstage? Cokoliv. Kolik dostal? To klidně řekni. To asi je blbý, ne? Vole, co je blbý? Já se nechám do backstage. Jsi si to ví, dobře. Já to vím, no tak dá se to najít normálně. Jako, ale... Tak si to dá najít. Jestli to není tajemství, je to veřejná informace. No asi technicky, já nevím. Jako najít si to dá, no tak ty granty jsou jako zveřejněny, že? No. Tak to řekni. Ty vole, 650. Čeho? No 650 tisíc korun. To není za stolik. To není za stolik. Když si vemu, že 350 stojí ty vole natáčení jednoho dílu Bomby na ledu, ty vole, tak udělat vole ceny Apollo, vyrobit ty sošky, vole,
To dělá Velčovský, nebo kdo? Já to Max Velčovský. Kolik dostane na jiný složce, ty tak vole? Asi všechno. Dostane, vole, tak vole, trojku, vole. To právě, že ne, že tak máš nějaký pronájem právě. Tak jako pronájem bajčí se jsou, vole, podle mě bude třeba 5 000 a velká lucena bude třeba tak 50, ne? To si myslím, že malá jsou předcovidový ceny, vole. Že dneska už nějaký firmní večírek si podle mě to půjde ke kilu. Ale nevím, tohle jako netuším. Že bychom udělali příští V plus V v Lucerně, že bychom to zjistili? No, ty vole. Se, navíc v Lucerna Music... To jsou docela velký. Navíc cíle. Pro mě, jako je Lucerna Music Bar, je jeden z mála pražských klubů, kde já jsem nikdy nehrál. Já jsem s žádnou kapelou nikdy, jako jsem nikdy nehrál. To. Co k tomu mám říct? No, že bych právě, že bychom to tam mohli udělat, já bych se mohl očkrtnout. Já jsem v pohodě. No to mě nepřekvapuje. Co mám tady, jsme tam hráli? To bylo ještě, když lidi chodili na koncerty, je, to bylo hezké. A jich chodí pořád na koncerty. Ale ne, naše kapely, vole. Ty vole, já už... Že mezi nimi vyrostla generace, vole, která poslouchá jenom... Já už neměl koncert, ani nepamatuju, ale už máme domluvený koncert. Jo, kde? Ty? No tak ty vole. Nemůžu říct zatím, vole. Pojďme si, ty vole, říct něco tady už užitečného, ty vole, dneska. Tak to si... Jdeme na zprávy, nebo co budeme řešit? To si počkám. No tak záleží, tak můžeme jako v pátek začínat mistrovství světa. Já vím. To je zítra. To je zítra, no. Já budu muset být ve stage z hotelu furt. Na watch party, bombek tyči, dělat promítače. Já budu muset vzít kompa a zapojit do toho HDMIčko, no. To je všechno? Já myslel, že využiju ten tvůj projekt, tam není letka. Ne, tam je projektor. Počkej, jakože ty to budeš pouštět ze svého notebooku? No. Z toho notebooku, na kterém jsme se nemohli dívat prakticky na nic, protože furt vypadával signál? Co? Co znamená, že to fungovalo úplně v pohodě? Dobře. Jestli si myslíš, že to pochcený MMA, vole, na který jsem se nekoukal, tak to je možný. Ale koukal, vole, říkej, vole, viděl jsem to. Ty král, to se nedalo, vole. Vegy se poprvé životě koukal na oktagon a úplně to neocenil. To je něco, co to je? No to je... Co to je, vole? To je umění. To není sport, to je umění. Já se vlastně o tom vůbec nechci bavit. Vole. To není sport. To je tak zbytečná věc, že se o tom ani nechci bavit. No to je umění. No. Smíšená bojová umění. Je to normálně, je to mé wrestling, vole, pro, vole, současnou generaci. Akorát, že tohle se mlátí doopravdy. No, tak. No to je docela důležitý, ne? Já nevím. Je to úplně stejně debilní, vole. Možná je to ještě o to debilnější, že si ubližou, ty vole. Bylo to super, byl to dobrý turnaj. Hezký to bylo. Keita vyhrál, ty vole. Hankerlin vyhrál, pěkný to bylo. A ten Míra Brož, jak potom brečel na té tiskovce, tak to myslíš, že brečel kvůli tomu, že neměl ten nos, nebo že se loučil s kariérou, že to bylo dojemný. Tak bylo to asi pro něj dojemný, tak ukončil kariéru, navíc on po každém zápase vypadá takhle. Jenom Miroslav Brož je právě bojovník MMA, který ukončil v tom Německu kariéru, položil rukavice do prostřed klece, to se dává jako to gesto, jako že končíš, jako že věšíš kopačky na hřebík. A dostal strašně, ale tak on dostal strašně, on byl takový zápasník, který vlastně byl strašně populární z tohohle důvodu, že dělal ty zápasy jako atraktivní, že to nebylo jako, že se kreješ a vybodováš se, ale že jde prostě all or nothing. Já ho mám rád. Prostě buď někoho stluču, anebo někdo stluče mě. Tak on je trenér golmanů, že jo? Na Spartě, no, malý golmany dělal. No, a myslím, já jsem s ním hrál, že jo, ten zápas o duši tady v Edenu, jak jsme hráli s Jirkou. A on mi tam dával nějaký tipy při tom tréninku, jako ta overlap. Jak mám dělat overlap? Co je overlap? Overlap je, že jsi vyosený jakoby mimo tu bránu, pokud útočník má jakoby hokejku směrem z hřiště, jakoby k mantinelu. Zajímavý. Já nevím, jak to popsat. Musíš prostě... Myslím, že to pochopili úplně všichni, tak jak jsem to pochopil já. Takže nepochopil. Takže vůbec. Říkám, není to jednoduchý být golman. Proto to dělá tak málo lidí. Je to tak. Dobře, udělám jednu hokejovou ukázku, jednu hokejovou otázku a pak půjdeme od toho. Pak se k tomu asi pravděpodobně stejně vrátíme. Kdo bude jednička ze tří golmanů, co tam jsou a z jakého důvodu podle tebe? Tak já mám vsazeno na Lukáše Dostála celou dobu. Že bude vsazený. Já myslím, že už je, nevím, jestli tady, ale vždycky jsem říkal, že prostě pokud Lukáš Dostál nebude, vole, jako v brankovišti českého nároďáku, vole, tak v trenérském, jako, co to je, není štáb, ale... Ondřej Pavlec. No, Ondřej Pavlec dělá něco blbě, nebo dělá blbě svoji práci, ale nedělá, protože opravdu dal tam Lukáše Dostála, který byl 1A, nevím, spíš letos bylo 1A než 1B v Anaheimu, protože Gibson moc toho nechytal. A chytal famózně. Je prostě mladý, rychlej, navíc já se s ním znám, tak vím, že je takový jako klidnej, že takový trošku flagmouš, takže jakože je v pohodě, což si myslím, no myslím, že u těch golmanů je to jako důležitý.
že jako musíš jako si vlastně ty věci jako nebrat. No, musíš to mít v píči, přesně tak. Připadně, že se ten gól, tak jsem dostal gól, to je v prdeli. To bych byl já přesně. No, tak to právě nemůžeš, to musíš jako na to zapomenout okamžitě, nebo respektive jako já si vždycky řeknu, jako, tak mohl jsem udělat něco líp, jo, ne, ne. Asi jo, ta a co, a dobrý, tak už tohle už nesmím udělat. Já si myslím, že bude chytat Mrázek. A chytám dál, ale Mrázek samozřejmě měl výbornou sezonu v Chicagu. A, ale je starý, pomalej. Chudák, tyhle. Takový nadějný kluk, já pamatuju. To říkám jako upřímně, jenom když jako porovnání, když to porovnávám jako nějaký atributy těchto těch třech golmanů. A takže podle mě z nich je jako nejpomalejší, navíc myslím, že je trošku jako psychicky labilní. Tak golmani jsou. Už to jako, no nejsou, jako říkám, třeba jako dostále jako flagmou, že jo, tam je to v pohodě. Ale Mrázek je takový jako, že myslím, že není tak psychicky stabilní. Aha. Což prostě se pak, přesně když dostaneš gól, tak se to jako může nějak posrat. A myslím, že tohle to přesně v Karolíně ukázalo, že měl dobrý sezóny, ještě když chytal, pak měl jako špatný. Ale to právě jako v Chicagu měl teda super sezónu, což jako je super, tomu gratuluju, ale na druhou stranu může přinést ty zkušenosti. Tím, že už jako mu je tolik, kolik mu je, tak zase může mít jako jakoby tu pohodu, víš, jakože nemusí být v tom, nebo ne pohodu, ale nemusí být v takém stresu, jako ten dostal. Zase, když jsi mladý kluk jako a budeš před vyprodanou O2 arenou jako doma, tak těžký. No a Karel Vymilka to může být taky vlastně ve výsledku, jo? Já si myslím, že tam bude rozobrat prostě jako každý zápas, asi začne dostal. Si myslím. Takže nebudeme mít jasně určenou jedničku a udělat to akorát bordel v kabině, paráda. Ne, neudělá to bordel v kabině, tak takhle to prostě jako dneska funguje, prostě komu se bude dařit, jak ten tam potom zůstane jakoby na ty důležitý zápasy, no. Dobře, chtěl jsem se zeptat, kdo bude jednička ve Finsku, jestli Larme, Lahtinen nebo Satere, ale vzhledem k tomu, že všichni chytají domácí soutěž, tak asi víš hovno. Ne, hovno, no, jestli tam nemá, to bych musel, v NHL by musel být, jinak taky nevím, tyhle ty soutěže. Chytá vůbec nějaký finský golman Fenha? Určitě jo. Tak paráda, tak dobře, můžeme jít dál. Já jsem si tady připravil jednu zprávu, která mě přišla zajímavá. Když bych se jo. Protože váš Adamík, což je majitel a provozní a kuchař v Bistru Flag, kde jsme dělali podcast V plus V naživo v Brně, který už nikdy neuvidíte, tak s ním byl... Je nahranej, tak s ním je, ale šetřím si ho na horší časy. Takhle upřímně, nemám ani minutu volného času, spíš mám tak 13 hodin z kluzu, vole, který bych potřeboval dohnat. Tak teď s ním byl rozhovor na Aktuálně, moc hezký. Sekl se stavařinou a peče vyhlášený gyros. Vašek Nahrad, radují se brněnští gurmáně. Tak kdybyste si to chtěli najít, tak si to najděte, je to moc hezký článek a váš je moc šikovnej kluk. Já to totiž vemu od konce. Jo. To, co se stalo dnes odpoledne. Myslíš, právě teď. Myslíš, jak našli štěnice v regionu? Ty vole, přesně, vole. Co by to bylo za díl, aby tady nebyly brouci, vole. Počkej, já toho mám spoustu. Ty vole. Já vím. Zvířecí zpráv mám spoustu. Já vím, dokonce jsme jeli, jak jsme... Dobře. No, ale já mám přesně chcenu ještě jednu věc. Já se ještě vrátím na chvilku k tomu hokej. To je poslední věc, kterou tady mám. A to je, jak se Arizona přestěhovala, nebo jako Coyotes, jsou to Coyotes, že jo? V tom jsme tady mluvili, ne? No, tak jak se přestěhovali do Utahu. Tak, Utah nechává pojmenování týmu na fanouškovské anketě. To znamená, že název se bude měnit. A Coyotes, ty vole, jdou do nebe, vole, hokejovýho, vole, Atlantě Thrashers, vole, a dalším. Ke kosatkám a tak. Zveřejnil dotazník s 20 možnostmi. A já jsem si říkal, že bychom to mohli vyplnit. Jsem si jim, to je dobrý. Myslím, že je to tak, že můžeš zahlasovat z 20 jakoby jmén pro 4. Tak já chci Utah Lions. Tak počkej, já budu číst. Takový správně debilní. Ne, tady je předvýběr. Aha. Z těch 20 si musíš vybrat 4. Tak dobře, tak říkej. Tak něco zaujme na první dobrou. Utah Swarm. Jako co? Swarm. Jako červy? Nice, nevím, co je Swarm. Tak to najdi. Pak je Utah Venom. Jako jet? Jako proč? Co je, ty vole, kdo to vymyslel, ty vole, píči, vole. Jde na oficiální... A to tobě se líbí. Utah Venom se mi docela líbí, no. Utah Venom? A to má být Venoms, ne? Ne, tam Venom. Pak je Utah Mamut. Swarm je rojení, jako roj. Okay. Jako Utah rojníci. To je docela dobrý. To nevím teda. Ne, tak ne. A Venom? Venom mi přijde hrozný, protože vidím Toma Hardyho. Ne, já taky, já to mi právě stopem přijde dobrý. Jo, tak to není fanoušek hokej, ale počítám. Ale já mám rád Venoma. Já jsem fanoušek Venom. Venom, takže jmenem. Tak Mamut. Utah Mamut? Mamut. A oni se tam našli? A to musí být... Mamot.
To musí být. Jak se to čte? Těch musí být víc, ne? Musí být víc. Jo, tak máme. Taky máš, vole, Seattle Krakens, ne? Počkej, je tam... Dallas Stars, Vancouver Canucks, všechno je ty, vole, množní. A máš Ducks. No, nemůžeš být najednou jeden, vole, v roj. Máš Canucks, no, já nevím. Tak pokračuj dál. Dobře, ale všechno je tady, ty, vole, jako jednotným. Tak asi masku. Utah Caribou. Caribou. Nevím, co ani Caribou. Jo, Caribou je takovej malej, takovej ne jelínek, ale ještě jako debilnější, takový něco. Caribou je takový zvíře, kopytník, takový podivný, vole, kriplop zvíře. Vole. Dobře, tohle, Utah Yeti. To je strašný, že máš krakena, budeš mít Yetiho. A v Utahu, vlastně jsou hory v Utahu. Tak to by možná... Třeba to ani nevím, co je za slovo. Ukaž. Utah Glaciers? Glaciers asi, no. A nevím, co to tu... Dobře, Utah Black Diamonds. To je zas, vole, rasistický moc. OK, Utah Freeze. Jako, co? Ty vole, kdo to dělá? Co dělá prdel někdo? Ne, to je nějaká fanouškovská stránka. Kurva, nepište mi nikdo, vole. To je nějaká fanouškovská stránka, všichni. To není možný. Nikdo nechce Utah Freeze. Není, je to normálně tady na... Není možný, vole. Oficiálně... Nikdo nechce Utah Freeze. Je to normálně, vole, referendum, a jak tady můžeme ovlivnit. Tak volby v Čechách tady, no. Vole, to je prostě, vole, prašekou hoď debel vedle debela. Dobře, vole. Tak tohle je dobrý. Utah Power. Power? Powder. Jako, powder jako prášce? To ne. To tam není, vole. Je to tady. To si děláš prdel, a to není vážný, tohle není možný, vole. Utah Outlaws. No, western, to se mi líbí. Mm. Oh, tak dej to, zaškrtni. No, no, dobře, chci western, tak každej dva, jo. Utah Blizzard. Strašný. Utah Squall, to nevím, co je. Počkej, a pak je Utah Ice. Ty už máš freeze a ještě ice? Tak asi je tam zima, vole. Jako, vole, Utah ice. Je to něco jako Krkonoše, vole, nebo takovýho, vole, prostě. Pom, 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 prdum, pom, Utah ice, baby. Utah Mountaineers. Ty vole, to se furt... Utah Canyons. To se furt točíš kolem jedné věci? Jako ať ty kurva Utah zaplatí, ty vole. Dobře, dva. Utah Blast. To se mi líbí, to teda mám. Tak to už chybí jenom Utah Avalanche, ty vole. Pojďte, tady bude ještě lepší věc, počkej. Utah Frost. Oni tam u těch něco, prostě tam něco... Family Frost. Je tam něco ze zimu. Utah Fury. Fury? Jo. Fury. Matesky. Utah HC. To tady fakt je. Berto, dej to tam za mě. Dej to tam za mě. Já jsem konzervativní. Utah Hive. Ne, já chci HC. To by se líbilo Amákové Hive. Utah HC je za mě úplně pecka. Vole. To je prostě tradiční, vole. Tradiční český, ale. Přesně, ještě že škoda, že to není BK, vole. Bruslařský klub Utah, vole. Ale teď musím nevyhlejt jméno, jenom je táborský. No už to adresa. Přesně, a vyhrajem něco, vyhrajem. A teď tam musím napsat, to musím dát tu, vole. Co? Víš, že má helpce. No, a je to, vole. A teď vyhrajeme, vole, dres novýho NHL týmu HC Utah Blizzards. A do 22. května, teda. To je vám ten pičo. A pak dej vědět, teda. Asi, nebo možná bude druhý kolo, teda těžko říct. Já si myslím, že ani náhodou. Že to dopadne, jak tehdy, když volele ty maskoty přece na zimní olympiádě v Rusku. Jak vyhrál jedno to zvíře a Vladimír Putin řekl nit. A byl, vole, prostě medvěd, vole. Ne. To bylo, ale jako jsou debilní ty názvy, co? To strašně debilní. Jako Zlatá Hajoka. Zlatá Sparta, mo. Ty vole, Sparta, no. A když jsme u toho sportu, tohle se mi líbilo. Oliver Kahn chytil všechny penalty proti týmu 9letých dětí, což mělo jít na charitu. Ty se nepamatuješ Olivera Kahna? Já si ho právě pamatuju. No, tak asi tušíš, proč jako, že... Věřím, on teda tvrdí, že o tom nevěděl. Já si myslím, že i kdybych o tom Nobody věděl. Nobody told me back then that every goal mean a donation. To je super. Prostě, ale to je taky dobrý, ne? Prostě kopou na tebe 9letý děti a tebe nenapadne, jako, jen třeba udělat radost. Já to normálně dělám, než třeba ne, jako takhle někdo na hokejbole, tam o přestávce nějaký dítě, že tam jsou spoluhráči, se jako, tam běhá z hokejku hekticky, ty vole, nechám, ať mi dá dát gól, nebo něco, ne? No jasně, to jsi normální, vole, jako člověk, který má cit pro lidskou inteligenci, tak to uděláš, ale... Hele, golmani. Ale Oliver Kahn, vole, já jsem taky golman, ale Oliver Kahn, ty vole... Oliver Kahn se... prostě zneškodnil 9letým faka. Tak ten se nikdy s ničím... Zavřenou, vole. Ten se nikdy s ničím nesral. Každopádně včera večer... se vybralo nula, vole, díky. Včera večer musel být pěkně nasranej navíc, protože Bayern Mnichov nespravedlivě vypadnul ze semifinále Ligy mistrů, protože rozhodčí poškodil. To bylo strašný. To bylo, a co on si má společný? No, že je v dozorčí radě Bayernu Mnichov. Protože okay, tam jako okay. Legenda, že ho dlouho chytal, jo, tak mu tam dal nějaký křesílko.
ale oni vlastně hráli a v 106. minutě, protože se nastavovalo 9 minut a nakonec se hrálo asi 16. Tak dal tam Bayern gól a rozhodčí úplně nesmyslně, když je řečeno, že hraniční offside se mají pískat, tak zvednul ten praporek, vole, Bayern dal gól, ale protože ho zvednul, tak prostě offside nazdar, ty vole, když by to byl gól. A že, takže konec, postoupil Real Madrid. A ten pomezní se pak prej těm hráčům šel omluvit do té šatny. Což považuji úplně za to nejhorší, jako na světě. Ty skurvíš, ty vole, ty těm frérům skurvíš ten sen, že oni se nedostanou do finále Ligy mistrů, ty vole. Nedostanou asi milion miliard euro, vole, za ten postup. Sezóna v píči, bez trofé, všichni nasraný. Oni vědí, že jsi to posral, takže ty vole jsou nasraný tohle. A ty tam otevřeš dveře a řekneš, hele vole, entschuldigung, vole, chlapci, ty vole, sorry, vole. To je strašný. Tak to je strašný. To je hrozný. Jsem úplně nešťastný, vole, za Bayern Mnichov. To je něco strašného. A hlavně, když jako se podrýváš jako rozhodčí tu autoritu. Ne? A rozhodčí žádné autoritu nemá. Je. Tak počkej, kdo jiný než vole máma, jak se říká máma, vole, rozhodčí, vole, a ještě někdo, ne? Bůh. Má vždycky pravdu, toho jsem říkat nechtěl. Proč ne? Protože při vstupu do Vatikánu zadrželi faráře z Česka, protože měl u sebe zbraně. A víš jaký? Měl flintu a šroubováky, nebo co ne, to bylo? Ne, měl právě ta vzduchovou pistoli měl. No, říkám flint. Dva nože a šroubovák. Jo, nože, na ty jsem to pomněl. A šroubovák dobrý. A šroubovák jeden. Ale řekl, že je to součástí jeho víry a bezpečí, vlastně Mandalorian. Řekl, že to zbraně jsou určené pro osobní ochranu. No, je to Mandalorian. Tomu se taky nesmí bát zbraně, to je prostě součást víry, vole, pro ně, vole. To je součást, jako je. Počkej, vody mají faráři, vole, vzduchovky, vole. A jsme tady mluvili o tom frářovi, co rozkopal dětem dýně, vole. A máš něco jako Leverkánu. No ty vole, máš prostě, máš strach, ty vole, máš strach, vole, ze všeho, tak máš strach, vole, z bezvěrců a ze satana, tak máš radši u sebe vždycky šroubovat. Nevíš se, jestli byl křížový nebo plochej. Tři nože měl dva. No, ale měl dva šroubováky, tak mohl mít plochy a křížové. No právě, ale jako když seš. By bylo logičtě, že mít dva šroubováky a jeden nůž, ne, dva nože a jeden šroubovák. Když seš křesťan, tak by měl být křížový. Podle mě. Ten. Dobře. To je strašný. No tak křesťanství. Mně se to líbí, mně to přijde sympatický, protože třeba mě, když jsem šel do Vatikánu, tak vůbec neprohledával, jestli mám nůž nebo šroubovánky. To se znamená divím, že to tebe neprohledal. Jako jsem na tebe prohledal. Doma tebe vidět jít do Vatikánu, vole, to bych možná zavolal i policii. Ani hovno, vole, švýcarskou gardu, tam není policie. Švýcarský nůž. Švýcarská garda tam chrání, že jo. Ale já, když jsem tam šel, mě neprohledával. A to jsem byl i ve vnitř Sixtinský kaple a tohle, myslím, že jsem u sebe měl. Bylo to ještě před 11. zářím? Jako, to nebylo. Bylo po, ale rybičku normálně jsem u sebe měl ty vždycky ten svazek těch klíčů, lek, no jsem tak všechno jsem měl, nikdo po mně nic nechtěl, normálně jsem tam chodil v pohodě, nikdo, že by mě zastavil. Dobrý, tak asi mají. To znamená, že jsem důležitější. Mají ostřejší bezpečnostní pravidlo. Jsem, jsem důležitější než, tak je, král je důležitější než farář. Okay. Já jsem zapomněl. Rozluštěno. Král samoser. Myslím tě, v české části Krkonoš, kde jsme někom byli. Bacha, to je ta židle záruda. To koukám, vole. Prdele, vole. Mám tady zprávu pro tebe. Teď jsme tam byli, takže v české části Krkonoš se po desítkách let objevil los. Krnap vyzývá řidiče v opatrnosti. Nesrazili jste s Jirkou od losa? Jednoho jsme vezli vzadu, vole, v autě, vole. Ale nevím, jako já si myslím, že to dává smysl, protože jak jsme tam odpoledne pouštili z YouTube to vábení jelenů přece, tak to je ono, vole. My jsme se tam bavili, protože Vegy tam měl kombíčko, tak jsme si zapojili ten a místo, protože už hráli dlouho, vole, tyhle si Midwest Ima a ty Vegyho, vole, kytary, tak jsem se rozhodl, že jsem se tam na Bluetooth připojil a pouštěl jsem v Krkonošském parku na to kombo do celého toho lesa zvuky vábení jelenů, takže si myslím, že jsem z Polska přilákal, že to je moje vina. Jo, to je tvoje zásluha. Ano, to si dáváš do zásluh, vole, že přilákal losa. Je to tak, konečně, vole, jsem obnul, to je to. Ale myslím si, že by to mohlo být tím. Dobře, mám tady teda ještě pro tebe... Pokud byste chtěli přilákat zvíře na vaší zahradu, stačí, není problém, samozřejmě přijedem. Vlado přijede. Přijedem a obstaráme. Vyberte si zvíře, já si říkal, Vlado přijede. Ne, já si stáhnu. Jo, takhle ještě. Humor, ty vole. No jasně. Prosím tě, jedovatí hadi budou kvůli globálnímu oteplování zřejmě masově migrovat v hadové studie. To je něco pro tebe. Já je. Ale pro mě je, ty vole, že jakákoliv zpráva, vole, o hadovi nebo hmyzu, vole, tady prostě musí zaznít. Musí zaznít a navíc vzhledem k tomu, že ty vole tam v Českém středohoří, vole, u Ústí nad Labem, tam začaly růst kaktusy, tak co? Hadi tady jsou za chvilku. No, tak hadi jsou tady furt, to jsem se, když jsem ti to říkal, jak jsem se připojil do té vinohradské skupiny a druhý den už ale tam někdo dával tu, vole, tu úžovku, vole. A úžovka, vole, ty máme okrát zmy a to je stejně trapná, vole. Já bych jí teda nechtěl potkat, vlastně.
A když je učneš změ, tak neumřeš, on. No ale veselý taky nejsi z toho úplně. No, to možná. Ale tak to zkusíme. No, to nechci, aby mi tak rozhodně nebudu migrovat do města, že jo? To nevím. Tam je strašný hluk, kdy ti hadi jsou plachý. To nás učili vždycky na letním táboře. Že máš začít úplat. Ne, že když jdeš, tak máš mlátit holí třeba do věcí Plaskem, a tohle. No jasně, takže to je jasný, tak do města nikdo nepůjde. Logicky, vole, do piče. Dobře. Ty furt jsi na samotu. No, to je pravda. Ale tak teď jsi byl taky v příle. Tam jsem ale taky dělal, tam jsme taky dělali randál, pokud se nepamatuješ. To je pravda, tam asi hadi by se drželi hodně daleko. Od okay. Tvý kytary, vole. Ty krávo, jak jsem si zahrál. Přesně, Pixies, vole, where is my mind, vole, tu v životě nedostanu dole, vole. Přesně, jak jste se měli o víkendu. Ta da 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 da. Ty krávo, pěkný. Hezký to bylo. No. Ještě řekni, proč jsme netočili díl? Protože jsi to nedokázal zapojit. No, tak. A je to venku. Já jsem říkal, Vlado, klidně to pojď natočit, když to zapojíš. Ty nevím, že už měl 15 piv v sobě. 15 piv. Ty vole, to hezký to bylo, ale jsem zapomněl. Přemýšlím, co tady se do čeho pustit. Tak já tak něco otevřu, teda bys neřekl, že nic nedělám. Krox udělali tady kolab s Pringles. Jakože budu, vole, tak je to holinky, pojď. Bramburky z toho. To no, máš tam kapsičku na bramburky, máš pozdražen. A tam se ti zničí. Tak se pak vysypeš jako drobky. Tohle mě, tak dobře, tak já to vezmu zase zpátky do Čech, dostalo mě, protože naše v tomhle podcastu milovaná, vzývaná Křesťanská demokratická unie, Česká strana lidová přišla s novým návrhem, který je, nemáte děti, zaplatíte víc na odvodech. Přesně tak, souhlasím. Představili recept, který má pomoci nakupnout porodnost, ale u koaličních partnerů, vole, prostě narazili, no. Jde o konkrétně dvě pobídky, slevu na sociální pojištění pro rodiny s dvěma a vícero dětmi. To už mi nasral. Z začátku se mi ten nápad líbil, a pak mi to nasral. A tam je zvýšená daňová sleva na dítě o 200 korun měsíčně. A to jim vůbec nemůže projít, to vůbec nečí, vole. Oproti, no a... Ty, vole, imbecilové si něco vymysleli, vole, a myslí si, že někdo bude poslouchat, vole. No ale mně to přijde nejvíc vtipný v tom, jakože... Já chápu, že Marianu Jurečka má 5 dětí, ale ty vole jako strana, která má reálně ty vole jako nějaký elektorát na 1,5%. Kolik má traktorů? Marian Jurečka? No. Podle mě více dětí. A má je i radši. Navíc podle mě. Jako správný lidovec. Tak jako, lidi chtějí zdanit tichý víno a ty místo toho, ty vole, řekneš tohle. A nejhorší bylo, že se právě přehlásila nějaká, že tady... Takže lidi nechtějí zdanit tichý víno. Já si myslím, že lidi chtějí, vole, zdanit. Jenom na Jižní Moravě, což je region, který se řízná odtrhne. Mně se teď líbilo, já jsem koukal včera na události, tak tam byl rozhovor s nějakým zemědělcem, který přišel o celou tu úrodu, že jo. Oni teď dávají, že vlastně jako bys dostala, nevím, za... Ale to jsou keci, když má plný sklepy loňský a předloňský úrody. Kompenzaci jako by byl jablek nějaký, vole, 0,0 hovno. A on říká, ať nám nic nedávají, hlavně ať se nám do ničeho neserou a zachovají jakoby tu nedaň na těch víno. No tohle by bylo nejlepší, ať nám do toho nekecají, ať nás nechají. Jenže tohle je přesně o tom, já nechápu tenhle ten trh s čímkoliv zemědělským, že prostě pěstovatelé meruněk, vole, nadávají, že jim, vole, zmrzly meruníky a chtějí od státu dotace. Ty, vole, tvoje podnikání nemá být na tom, že stát se o tebe postará. Tak jsi měl dělat takový ty přítopy u těch stromů, aby ti to nezmrzlo. A když ti to zmrzlo, tak jsi v píči, vole, no. Já nevím, já tomu nerozumím, nejsem zemědělec. Já nechápu, proč by stát, ty, vole, měl všem přispívat na jejich podnikání. Takhle se přece nepodniká v normálním světě, ne? Tak ty něco vypěstuješ a pak to prodáš a máš z toho peníze. A když nic neprodáš, tak ti stát má dát ty peníze? Tak to je jako... má kompenzovat tu škodu, no. Ale proč to má dělat? Vždyť stát nemůže za to počasí. Ne, protože nemůže, ale protože se snaží stát podporovat, jo, tady lokální jako nebude zemědělství. Tak se máš postarat, máš to dát, vole, do nějakého foliovníku. Je, tak zase tam nemůže dát všechno do, jako nemůže dát, vole, nevím, jabloň, vole, tak se na to, vysera, nepěstuj v jabloně, vole, prostě, jako, vole, já nevím, vole. Já jako jsem ten poslední, který by tady dělal, vole, nějaký pravicový, vole, programy, ale tohle mě sere, ty, vole, úplně hrozně. Mně se líbí, jak ty vždycky můžeš přelítat, vole, z pravice do levice, podle toho, jak se to hodí, vole. No. Tak a jak Andrej Babiš, vole. Já to nerozumím tomu, ty, vole. A tohle mě prostě sere, ty, vole, jak pořád furt někdo chce od státu nějaký peníze, už je na to úplně alergický, ty, vole.
Jo, tak no, jako a co teda? Ale tohle je taky píčovina. A právě ozvalo se Jurečku nějaká organizace bezdětných lidí, což mě šokovalo, že v ní nejsem třeba v takovýhle organizaci, která je sympatická mě navíc, vole, protože pokud všichni budeme bezdětní, tak lidstvo konečně vyhyne, což je, ty vole, paráda pro planetu. Zatímco ty na to sereš, tak já se snažím, ty vole, tu planetu zachránit. A ty mu řekli, ty jsou lidi, kteří ani děti mít nemůžou. A on, tak budou platit vyšší daně. Protože mi to přijde úplně jako, co to zase je, ty vole, za nápad. Ne, to píčme, když jsem říkal, tady, jako, ale, proč se o tom vůbec bavíme, vole, protože jste idioti něco vymysleli. No, protože, ale... A nevíc, nikdo neposlouchá, tady, kromě tebe. Vole. Ale tady jsou... Já to taky zaregistroval, říkal jsem si, to asi ani nebudu. Ale tady se dějou reální problémy, který je potřeba vyřešit. A ty to rozřízneš tím, že budeš danit lidi, kteří nemají děti, ty vole. Dobře, jako. Když jsme u danění, tak. Přijde ti diskriminační daň na slazený nápoje? Všechno, vole, zdanit, vole. Všechno zdanit. Ať Coca-Cola stojí 100 korun, vole. Ty vole, mimochodem, já jsem si teď kupoval teda, jako já si vždycky kupuju startky, protože si z toho dělám bazalku, ale vždycky si kupuju něco k tomu ještě, jako já nevím, si učil koupím respekt, papírky. No, vole, protože nemůžeš jako platit kartou jenom cigára. U Větnamců, ale nemají trafice, jo. A ty si to kupuješ jen tak, jako aby ses nenudil. Aby jsi udělal prostě větší nákup. Ty dotuješ ty trafikante. No ne, tak koupím si ty věci, které taky potřebuji. Říkám, koupím si k tomu většinou papírky, koupím si k tomu většinou respekt, protože se tam nudíme ve frontě, vole, jak si říkám, jo, tak koupím si časák, vole, tak který. Tak za který už si stejně přečteš dva odstavce, protože nemáš čas, vole. No, ne. To znám taky, taky jsem takhle kupovával respekt. Ale víš, já mám aspoň pocit, že podporu, jako víš, já si zkoupím ten respekt a pak mám položení, teď to má krásná obalka, tam byla s Petrem Pavlem, tak to mám doma na stolečku, vypadám chytře, že to tam mám. Ne, jako to, a vlastně ne, takže já zaplatím, teď nevím, a ty zaplatíš třeba 350 Kč něco a nevím, kolik stojí ty cigára, že? A teď jsem platil fakt... To máš napsaný na tom kolku. To je tak strašně malý, že tam je tolik věcí, vole, píčo, že to vůbec mě na tom. Se sakravenou, vole. Já jsem útrh, ne, 159 Kč. Tak to vůbec nevím, že tam je napsaný. To musíš mít, vole, ne, do píči, vole, přece. Já nevím, vole, já to neskoumám, ale z toho vyndám cigáru, vole. Pro mě to je, vole. Pro mě to jsou cigarety, to pro mě to je uvnitř, třeba dneska on tu krabičku. Dobře, mimochodem, milé, nekuřte, kouření způsobuje mnoho škodlivých nemocí a můžete umřít. Přesně tak. Jsem potřeboval jako edukovat zase. Skvělý. A já jsem právě, ty jsi takhle hlavně zprozradil, protože jsi tady řekl, že tvoje cigára... Nepijte alkohol. Tvoje cigára stojí, kolik si řekl? Alkohol 150? Způsobuje cirhózu jater a spoustu různých dalších nemocí. Kolik jsi říkal, že stojí ty tvoje cigára? No nic, prostě jsem byl šokovaný, že startky stojí 140 korun, vole, což je přesně o 108 korun víc, vole, než si pamatuju, když jsem chodil na střední, ty vole. Tára, ta, tára, ta, já jenom mi tam vlastně jako vlastně... Tára, ta, tára. Ale já jsem ty startky kupoval ještě jako před nějakou dobou jako pod kilo. Já vím, vole, lípy, bez filtru, za korunu 20, ty vole, co s tom vymýšlíš, ty vole? Já nevím, já prostě nevím, ale prostě najednou jsem byl překvapený, říkám, co ty vole, startky stojí 140 korun, ty vole? Tak ty vole, to tě to zabíjí, ty vole, potřebuješ, ty ten stát potřebuje z ničeho žít. No to mě zabíjí, když stojí startky 140 korun. Tak nekouř, je to jednoduchý. Já nekouřím, ale já si tím si, vole, bazalku, vole, to. Tak si kupuj speciální, hořela, tak si kupuj tabák. Když ten nemám takový moc vlhký, já nemám na tabák. Tak si ho doma vysušíš vždycky. To už je moc práce. Je. No, to už na to nemám čas, vole. To si koupím starší startky za 140 korun. Tak si kupuj nějaký levnější, nějaký Lidl cigára, vole, nebo něco takovýho. Mě zase jako nejvíc chutnají ty startky. Jako fakt, startky, no. Musí být úplně hnusný. Máš startky? Mám, no. Tak já se potom zapálím schválně. Tak jo. Já dělám stařenou. Jednu stařenou. Začí Sparty. Prosím tě, proč se musíme furt zaobírat tady těm? Spartou? Protože ne, nejlepší, ty vole, je to teda na Slovensku, je. Ale je podložené, že Země je kulatá, ptám se vážně, je to podložené, byli jste ve vesmíru, vy ne, já tež ne, nevím, prohlásil Lukáš Machala na RTVS. Myslím, že prostor nezávislé žurnalistiky je přesně o tom zpochybňovat co nejvíc věcí a hledat odpovědi na otázky. První věc je, že už to nebylo RTRS, ale Star. Protože se to podařilo. To je strašné. My jsme tady o tom mluvili jednou ze starších dílů, můžete si najít v tom balastu. Mluvili jsme o reformě slovenských zpravodajských televize a rozhlasu. Robert Fico to dokázal, takže na Slovensku teďka v tohle chvíli bude docházet. Vlastně je to něco, vlastně stvoření takový státní televize, což byl vlastně konstrukt, který je jenom o toho, aby prostě chvál. Mně se líbí, protože třeba... Mně se líbí třeba tohle, to je vlastně ve Španělsku. Jestli k tomuhle někdy dojde tady u nás, tak já odsud rekomizím. A jo, ale mně se líbí, ve Španělsku je třeba fotbalový deník, který se jmenuje Marca, se to čte. A ten je třeba vysloveně jako, že fandí Realu Madrid, všichni, co v tom píšou.
Takže všichni přijdu, tvoje ten Real, vole, zase ty hráli, ty krávo, ta Barcelona, tvoje, tak dobrý, tak to je jako, ale že jsou to, postižený, já tomu, tohle, já tomu rozumím. A státní televize je vlastně to samý. Ty vlastně do té televize zveš ty vládní politiky a říkáš, děláte to dobře, to je práce, vy jste prostě skvělí. A pak je tady opoziční nějaký a vy vám ani nedá mikrofon, vy ani ne, co sem lezete vůbec, ty vole. A je to prostě na schvál jasně dělaný státní jako médium, což je jako zajímavý, ale jo, pokud je veřejně deklarovaný, že nějaký médium je státní a ty to máš vědět, že to tak je, jako třeba Mladá fronta Dnes, která byla jako otevřeně jako vládní za doba, kdy vládnul Andrej Babiš se svýma pohunkama. No tak Rudé právo by bylo vládní. No tak to vládní, to v té době bylo všechno vládní. No, kdo nebyl vládní, byl v kriminálu. Ale tak pak bys měl mít možnost mít to médium. Promiň, ale myslím, že Slovensko není daleko. Ale měl bys mít to médium, který může být jako otevřeně opoziční, nebo jako otevřeně kritický. Ale tímhle s tím, kdy ty se zaštiťuješ celou tou vlastně radou nad tím médiem, tak vlastně je to opravdu dochází k něčemu, co může být jako omezování jako svobody slova. Což je jako strašný. Jak jsem říkal před chvilkou, jestli něčemu takovému dojde tady u nás, tak já mizím. Můžeme si sem pozvat, tak já sem někdy vezmu toho Adama, vole. To si myslím, že už je takový jako, víš, jako to je přesně jako, myslím, že ten syndrom, vole, vařící se z žáby. Tak na Maďarsku je to úplně normální. A dneska už ano. Říkám, je to syndrom vařící se z žáby. Ty prostě, ten proces je tak pomalej, ty jako... se zbavování toho státu, jakoby tý svobody a demokracie, no. Že ty si toho vlastně nevšimneš. A najednou jsi ve vězení, říkáš si, chcem se koupit 10 rohlíků. No, ale tak možno, nebo najednou, vole, okolo železná opona. No, tak to už. Ani si to nevšiml, ani si nestihl utíct. Tak to asi... Ne, často jako na tím přemýšlím, víš, jak se ty věci, které se dějou. Ty vole, tak já myslel, že ty furt říkáš, že máš ty vole málo času, ty vole furt něco to a ty si jenom přemýšlíš, ty vole. Co to je za luxus, ty vole? Tak ty vole, ty máš tolik volného času, že si sedneš a přemýšlíš se? Ne, já nepotřebuji toho sedět. Stojíš, ve stojíš? To je si zapřemýšlíš. Většinou třeba o práci, můžu přemýšlím. Ty vole, tak to musí ta práce stát za to. Tak když si něco 8 minut exportuje, tak o tom můžu 8 minut přemýšlet. O něčem jiným, vole. To je mikromanagement, vole. Mikrodosing management, vole. Taky, vole. Takže 8 minut přemýšlíš o tom, jak by si utek. Ne, přemýšlel jsem jako o tom, jestli jako nejsme už v té situaci, že se pomalu vaříme, no. Nejsme. Máš demokratického prezidenta, máš demokratickou vládu, normálně můžeš říct, co chceš, ale Babiš je čurák. Jasně, ale... No, v pohodě to řekne. Zeman je zmrt. Ne, to nemyslím tímhle tím směrem, ale jakoby to situace v Evropě, jakým způsobem se jako ubírá. A situace v Evropě je v pohodě, nech situace v Evropě, situací v Evropě. Já nevím, situace v Evropě znamená třeba jako válka na Ukrajině. No, tak to je podpásovka, vole. To není podpásovka, to souvisí s tím, co říkám. No jo, ale tak zase, když se podíváš na druhou stranu, já to nechci zlehčovat. Je to strašně. Myslíš na druhou stranu, myslíš jako na Slovensko? Ne, Portugalsko. Když se jako mělo státní jako televizi? Ne, myslel jsem. Už to moc nemá jako a tamhle Ormána, vole. Ne, myslel jsem třeba. Že z téhle strany docela to začíná doutnat, ne? Druhá strana jsem myslel Portugalsko. Já vím, ale já se furt jak koukám tady na tu, jako... Tam je teplíčko, pohodička, ty vole, voda ti takhle ovívá ty břehy, ty vole. Jo, a vyplavávají tam mrtví, vole, Afričani, vole, na pobřeží. To ale se tak... To je Řecko, ne? Tak, ale to ne. Ne, to je Itálie, to jsou tyhle si přímořský. Tak já myslel třeba nahoru, jako do Lisabon, tak nahoře tam. No, moc těch míst nezbývá, víc, nebo? Ať tak zbývá, nej, tak vnitrozemí. Tam ti nic nepřipravovala. Já nevím. V Británii, v Británii, tam je dost problémů. Tam jsou úplně všechny tyhle problémy. A tak ve Španělsku někde ve vnitrozemí máš prostě pohodičku. Do Ameriky už taky nejde, vole. Real Madrid, ty vole, ve finále. A to máš klid, Nový Zéland. A navíc španělština je prej nejjednodušší jazyk na naučení v celé Evropě. Já bych chtěl umět španělsky. A to je prý jednoduchý, se prý ty vole za nějakých 4 měsíce jako intenzivní učení se naučí španělsky. Sí. No. Ke? ne, španělština je jediný jazyk, který mi dává smysl. Akorát je to jak, vole... Protože se s ním domluvíš ve Španělsku a v Mexiku. Akorát je to... V Jižní Americe. Je to jak italština, když víc šišlaš. Přišla i strašně. Ne, to mi nepřijde. Šišlají strašně pusy, vole, La Casa de Papel, vole, uvidíš, vole. To je jedno, to je fest, to je v seriálu Šišlání. Ale je to takový sexy. Ty vole, sexy je slovenština, vole, neslyšláš, nešišláš. Ne? Nešišláš. No, tak vole, je to měka, měka, on je měka. Pane Mek, se sex na žbirku. Keď je meký. No, tak prostě ne, je to špatný, ale zase líbí se mi tady to počasí, jak jsem zmiňoval, z české krajiny mizí původní druhy rostlin, naopak se šíří teplomilné. To si si hodně uteklo toho Slovenska. No. V českém středohoří opravdu, české středohoří pokryly
opunce, kaktusy původem z Ameriky. Ale tak to je všude. Teďka já jsem byl nedávno... Myslíš, na chatu, vole? Já jsem byl nedávno kaktusy, konečně, ty vole. Já jsem byl nedávno... Ty vole, za Karlákem, jak je botanická zahrada, tak tam je, ty vole, výstava sukulentů. Ježiš, vole, botanická zahrada, ty vole. Předtím mají normálně celou expozici sukulentů, vole, který tam normálně rostou. Ale tak ty tam nerostou, ty tam... Rostou tam normálně, tam rostou, ty vole, tam normálně skalka a tam rostou sukulenty. No, protože dneska už to ne, vole. A já jsem na to koukal a říkám, ty krávo. A pak jsem byl k prodeji, venku byl, tak jsem si za 29 korun koupil takový malý sukulent, úplně celý černý, já jsem říkal, to bude Batman, já ho budu zalejvat a bude to můj sukulent. Umřel asi za měsíc, ty počkej, to nemusíš ani zalejvat, počkej, ty se nezalejvaj, ale ne. A musíš jednou za čas porosit. No, a ty no. Jsi zalejval. Ne, já jsem normálně, rosil jsem ho. To umírá, tak já už to zaleju. Ne, rosil jsem ho normálně tím rosítkem, vole, nebo mlžítkem, vole. No mě umřel i sukulent. Ty vole, já myslím, že sukulent zrovna to je, jakože já, okej, okay, tak já doma množím monstery, to mě jako baví, to je jako taková věc, kterou přesně můžu jako zalejt jednou za 3 až 7 dní, vole. To jsem si myslel o sukulentu taky. A je jim to jedno. Tak monstery doporučuju. A oni vždycky, a když začne být teplo, oni začnou teď konvolit. A máš ty děravý aspoň, nebo do nich stříháš nůžkama díry? Co bych mi stříhal nůžky? Tak vypadají vždycky líp ty monstery, ty děravý. Jako, že bych si doma povedl, to mám tolik času, že bych, vole, stříhal do monstera. Tak když máš nůžkama díry. Když máš čas na přemýšlení. Mám, no tak to mám, vole, třeba když jedu, vole, nevím, vole. Nikam nejezdím. Autem, vole, nebo, vole, tak když zalýváš kytky, můžeš stříhat, vole, ty monstery mají díry v kytkách, třeba v těch listech. Jo, prdele. Mám jednu velkou. Děravou od Marteka Drahoňovského, který hraje se Samozpěvem a s Lazy Vikingem na basu, můj kamarád, tak ten jednou, tak to bude dlouho, je to rok, možná to rok, dva, nevím. Tak nějak vyklízeli kancel velký někde na Smíchově v podkroví, že tam bylo hodně jako... Vlhko. No, spíš asi vedro, protože prostě podkroví, byl by zateplený. A to on říkal, ty vole, nám to tady, vole, to tady bylo po celé té místnosti, vole, tam rozrostlá. Takže když to likvidovali, tak rozdal, ty vole, nevím, kolik, ty vole, 50 prostě řízků z toho. No a to už jsem jako rozrostl, tam už mám, ty vole, třeba 8 jako listů. A to je ta velká s těma dírama. Tak mi dej řízek do nového bytu. Ne, já si nejdřív potřebuji udělat svůj ještě, abych si to ještě rostl, vole. Tak mi jeden den, mám do nového bytu řízek, vole. Jestli je s dírou. S dírou je obrovská, má takovýhle třeba listy, vole. Tak to chce. A no. Tak když mě umře sukulent, ty vole, to je těžký stejně. Dobrá, ale pak jsou, pak mám moje, co jsem koupil v IKEA, vole, takový ty normálně obyčejný. Umělý, vole. Ne. Zalývám, jak nebyl, a oni nerostou. Ale nechci, pojď tak. Ne, to je vlastně pravda, ale musíš na ní kutírat. Když asi kup ty, vole, to bude možná nejlepší. Bude asi lepší. Ale a já vím přesně, kde ne, mají. Mám tam nějaký zase IKEA, ale ty jsou přesně ty, jako, co mají ty menší listy. Jo. Ale taky mají díry, ale já menší. Já vím, kde jsou IKEA, kde jsou sukulenty. Všechno vím. A oni vždycky, řekni v IKEA produkt, já ti řeknu, v jaký uličce. Ne, já nechci, já tam nikde nepojedu. Já vím, tak já jsem každý den 4x mi přijde. Já to nesnáším, já to fakt nenávidím. Huh? A budeš skládat? Já? No furt něco dělám. Skládáš skříně? No. To je strašný, co? To je paráda. A tak vole, já jsem skříně. A nejhorší, že já jsem to udělal tak blbě, vole, že jsem každá skříně jiná. Vole. Je no, ale v nejhorší, že máš i křivý podlahy, křivý zdi, vole, potom, vole, když to nesedí, vole. Máš taky? No to bejvá jako v barácích. No to já mám ale extra. No tak to je normálně. Že třeba takhle dole a tam nahoře takhle. Takže to musíš něčím podrazit nebo přichytit. Je to strašný, no. je to příšerný a hlavně každá skříňce, jak se skládá, já těch nemám všechny jako prásiky, ale něco, jo, něco bylo z něčeho jiného. No jasně, hele, tak já ti řeknu, XXX Lutz, Mobilex, kontonabitek, všechno znám, vole. Každý den se učíš něco nového. No tak já, vole, teď já třeba vím, tohle znám, já ti řeknu, kde to je, co kde je, vole, a co kde mají, a co kde mají fakce. Teď jsem fakt nejlepší. A mě závidíš, že já mám čas na přemýšlení, jo. 8 minut, ty vole. Ty jsi, vole, zlatej. Ty tady, vole, znáš, vole, všechno sexy. Protože nehledáš, ty vole, poličku pod umyvadlo, vole. Nic, prostě monstery jsou nenáročný a navíc se dají prostě dobře řízkovat, takže vždycky se mi rozroste, tak já ji ufiknu, vole, musíš pod tím vzdušným kořenem. Dáme. A dáš to jenom, vole, dáš to do květináče, vole, zasypeš to hlínou a nazdar. No, chci to. Pak počkáš tak 3 měsíce, vole, než tam vylezte první, vole, list. Chci to. Budu to mít. Pokud se rozůstaj. Budu se o ní starat a budu jí říkat vegina. Dobře, tak já ti udělám nějaký řízek. Jo. Ale děravý. Jo? Tak paráda. Musíš dát, no, ty píčo. Tak to musíš možná ještě počkat. Tak já si počkám, klidně to nechvátá, klidně do příštího týdne. Tak to čekaj, já to řeknu, já to vyřídím ty monstere. No, tak výborně. Ať pohne trošku. Ruská policie přerušila metalový koncert.
hudebníky. Metrový koncert? Metalový, fakt, že by byl na metru. Já jsem právě že znamená, že byl dlouhý metr. Hudebníky obvinila překvapivě z propagace nacismu. Tři členy známé ruské metalové kapely Korozia Meteala. Strašně známá, už vím. Zadržela policie v městě Nižní Novgorod. Hudebníky obvinila z propagace nacistických symbolů. Takže vole, přišli během koncertu, donutili všechny diváky lehnout si na podlahu. To je něco jak Majáles, ty vole, vlastně kuka. Jo, nevidíš, co jsme řekli, o tom ještě nemluvili. Tři členové kapely, kudy. A nebo jako ten průvod v Plzni, vole. Ty vole, no. Tak jak tam mávali těma vole, nacistickýma vlaječkama, vole, zákon křížem. Jo, tady tohle. Že ta kapela chtěla udělat ty vole nahý večírek z toho. Ajajaj. Takže to nebyl propagace. Takže LGBT, vole, a víš, že LGBT je teroristická organizace v Rusku. No, ale ne, to ne. Takže tak, takže je zavřeli všechny. A zpěváka poslali k nucenému vyšetření na psychiatry. Za propagaci nacistických symbolů, přitom chtěli jenom, aby se lidi slíkli. Tak já nevím, dobře. Ježíš, tohle jsem měl říct tomu Vatikánu, můžu ještě ty vole. Řekni k Vatikánu, co chceš. Et omnium spiritu sancti. Když není svěcená voda, křtěte limonádou. No a to jsme zase daň. Doporučoval AI kněz, neboli umělá inteligence, tvůrci mu sebrali kolárek. Kolárek, víš, co je kolárek? Tohle? Dobrý, ty vole, jsem nečekal, že budeš vědět. To je ten vole škrtící, byl jsem jeden nástroj, vole, pro ty malé děti. A líbí se mi, že to víš, ale to je nově vytvořená umělá inteligence, která měla reagovat na otázky věřících, musela být zbavena kněžství, cituji. Stroj totiž odpovídal natolik kontroverzně, že z něj jeho autoři udělali jen amatérského teologa. Tak to jsem já. No, tak jsi lepší, než umělá inteligence. Tak to si myslím taky. No. No ale jako jo, vlastně ve finále tam nejde o to, že jo, tak jako teoreticky by si opravdu mohl vlastně křtít čímkoliv, protože nejde o to, jaká tekutina to je, ale jako jaký přikládáš význam. Takže pokud kněz... Nedostal bys to. Pokud kněz pokřtí půl litr limonády, tak je to svěcená limonáda, protože ji posvětil technicky. Takže vlastně možný to je? Protože ty jako kněz můžeš vysvětit kostel. Jako, jak se kostel stane kostelem? Je to barák, který někdo posvětí. Dobře, a můžeme vysvětlit tady studio? To můžeme, teď Martin Překl řekl, že to udělá, až pozveme vole toho vole, Čuráka Prchala. No, no, takže vlastně technicky můžeš vysvětit naprosto cokoliv. Takže umělá inteligence. Můžeš se pozvat domů? Markéta tvrdí, že tam řádí... Jako Prchala? To můžeš ty vás. Že tam řádí konžurka. Konžurka je to nějaký démon sexuální. Je to nějaký démon, nevím, jestli sexuální, ale... To je konžurka, to zní taky rusky, vole. Tak nějak... No je to něco, tak já nevím, tak... Počkejte zase něco, ty vole, aby... To je zase ta vaše rodina, co věří na krystaly a znamení zvěrokruhu, ty vole, do píči, ty vole, konžurka, vole. Hledáš to aspoň? Hledám, no, nic mi to nešlo. No, protože to neexistuje, takže to neexistuje, takže to výmysl. To je přesně, vole. Možná je to anglický slovo, já to je důvod, nebo, to je důvod, nebo nějaký... To... Ne, to je důvod, proč ti nesmíš dost, protože ona si vymýšlí ty věci. Markéta, vole, a Plešoun to říkal taky, nemáte tady konžurku? No, že Plešoun je, vole, viděl ho někdy, vole. No. No, tak vidíš, vole. To je přesně o tom, ty vole. Místo, aby si šel na pivo, tak ti radši řekne, hele, máme doma konžurku, nikam nechoď, ty vole. A ty to věříš. To je kouřový démon? Kouřový démon? Já nevím, je to prostě nějaká paní, která tam chodí, ale co si s ní povídá? Asi bych nevím, vole. Nevím, jestli je to... Zavolal bys kněze? Vysvětil to tam limonádu? Spíš nějaký dva pány, aby Markétě nasadili takovou tu košili, co se zapíná vzadu za zádama, ty vole. Tohle, vole, není moc dobrý. Alice točí, Alice hlavou o 360 stupňů. To zá, jo. Jo? Tak tuším. Tak jestli víte, co je konžurka, tak nám to napište. Tak dřevomorka, vole, lada. Ale konžurka to nám. My jsme u toho jedovaté knihy ve Francii. Ty vole, zase něco jedovatýho. Jak jedovatý knihy? Jako jestli ji přečteš a chytneš, vole, žloutenku. Poslouchej. Vazby z 19. století byly barvené arzenem. No to asi byly pravděpodobně. Takže francouzská národní knihovna musela stáhnout 4 knihy z 19. století. Tak ty vole. Jejich jasně zelené vazby totiž byly nabarvené arzenem. Podle knihovny by nicméně čtenářům nespůsobily vážné zdravotní komplikace. To je ono, za prvý. Vyndali okay, asi... Zajímavý, chceš vědět, co to je za knihy? Ne. Tak já ti to řeknu. Mezi 4 knihami je kniha Královské zahradnické společnosti. Z let 1862 a 63. Jak může být ve Francii kniha Královské? Tady ve Francii je Vivala republik? Dva svazky, Balad o Irsku, Edvarda Heise z roku 1855 a dvojjazyčná antologie rumunské poezie Henryho Stanleyho z roku 1856. Takže
Vlastně za to nemůžu ani telovat, ty vole. Francouze. No. Jsi říkal, Francouze, teda Francouze. Ty si o tom přitachytali, ty vole. Jednak si vždycky... Jen tak, vole. Prostě, vole, tuty, vole. Ne, ale tak jako jasný, že to zase se... Proč se knihy v 19. Století barvily arzenem? Asi, aby byly zelený. Protože v té době lidi něco vydrželi. Tam tohle neexistovalo. Tam si měl knihu z arzénu a všichni byli tribián. Tam byl každý tribián do 47 tribián, vole. Ale v klidu, ty vole. Ale všechno vydrželi do 47, pak umřeli. Tu ty tribián, vole. Úplně, vole, v klidu, vole. A teďka, vole, jsme posraný s tou, knížky tě můžou zabít, vole. Přeřízneš po papír a vykrvácíš. To je strašný. Nic nevydržím jako lislo. OK. Překračujeme. No já nevím, jak dlouho jsme tady měnili ty mikrofony, takže stejně jo, tak můžeme, vole, překračovat stejně tak, jako můžeme vidět. Já se ti chci zeptat, to je takhle hezký nakonec, protože ty jsi se konečně splnil svůj dětský sen a tvoje fotka byla umístěna na Mullet Hunting. Já jsem si nesplnil, jako mimochodem... Jsi tam chtěl bejt, jsi mi to říkal asi 10krát, že se tam chceš dostat. Fakt, to si vůbec nepamatuju, dráně jednou, ale... Říkal jsi mi to několikrát, že tam chceš bejt. Ona totiž vtip, já k tomu potřeba něco dodat, kromě toho, že teda, že jsem se tam dostal, tak ale... Mám nejdřív vysvětlit, o co jde? Dobře. Mullet Hunting je facebookový profil, kde lidi, kteří mají idiotský účet, který se nazývá Mullet, tak je fotěj, tím pádem jako odlověj a dávají k tomu nějaký příhody vtipný a píšou to k tomu tohle. Je to velmi populární facebooková skupina, na kterou se teďka dostal Legi. Přečtu text, který tam byl. Ve Vršovicích se pohyboval tento nebezpečný druh Mulletus potetovanus. V blízkosti byly děti, tak jsem jej zneškodnil. Fotka velmi necitlivá, musím říct. Hodně necitlivá. To si řekl galantně. Jako fotograf tě zachytil ve velmi necitlivý jako týden. Jak jsem to prozdělil na Instagram, jenom se slovem fuj. Tak by se jako to mělo... Jako moh poč, nebo já nevím něco, a tohle bylo, to jsem si říkal. No a teď, a promiň. To je přesně, vydechneš, teď se tam zamyslel určitě. Dobrá, víš, ty vole, přesně, vole, válka, vole, na Ukrajině, vole, konec světa, kam uteču. Ale já právě jsem to chtěl doplnit o tu věc, že asi 3 týdny předtím jsem v kabině na Vítkově, moje oblíbený bistro, kam chodím, že to mám za barákem, můžu s kočárkem, mají tam skvělou tučenou Plzeň a skvělý burgery, takže doporučuji určitě. Ale tak tam uděláme tam V+ na živo. Můžem, teď už tam měli pódium a oni tam jako budou promítat i hokej, takže... Takže to bychom mohli. A letní, budou tam dělat koncert, letní speciál V+ na živo? To můžem, ale tam, já jsem tam štamgast a s klukama se navíc znám, takže jako... v pohodě. To se dá domluvit a navíc se to fakt vyklíní. Dobře. A i s dobrou Plzní. Tak jsem tam právě byl, jako stejně jako každý den. V podstatě, tak když je hezky, tak tam prostě jdu. Když jsi tam gas, nemůžeš tak tam chodit. Tak do parku, že jo, vole, a tak tam, když už tam jsi, tak... Pak nemáte si jdu pro to pivečko tam, vole. Pak nemáte mít doma toho satan. A pak nemáš znikat takhle citlivé fotky, no, ty vole. To bylo, ale ve Vršovicích, to bylo, to jsem bylo zrovna, to jsme šli tady zrovna s bombama, s Korejsem, s Tesařem a s Oliverem jsme šli na jídlo tady do Kroučka. Nebo jsme se možná vraceli, ale je to tady na křižovatce. Ale to je jedno. Ale proč o tom mluvím? Byl jsem v kamině, čekám na pivo a týpek. Pěkný Mullet. A říká, jo, dík, no, já jsem správce v tady té skupiny. Chtěl jsem tě jako odlovit, ale pak jsem si říkal, že by to bylo jako necitlivý vůči tobě. A jsem říkal, ježiš, to si mohl, to je v pohodě, ne? A pak jsem si tam šel sednout k Markétě, si sednout a Kalici. A říkal jsem si, ty vole, to je škoda, ty vole, já jsem měl říct, ať mě vyfotí, ty vole, já tam za ní možná ještě půjdu, víc, že bychom to aspoň naranžovali, hezký světlo, že by se to vyfotilo nějak pěkně, ty vole, jako, a přesně, no, a pak, a říkám, sedu na to, a pak, ty vole, za 2-3 týdny později na to, ty vole, tady, vole, někdo tady na ulici, vole, odloví, ty vole, a pošle to tam, vole. Tak jsem říkal, kurva, vole, věř intuici. Skvělý. Takže ty vole, skvělá, myslím, že message na závěr, věřte své intuici. To je, vole, Star Wars epizoda 1 skrytá hrozba. Trust your feelings, Young Anakin. Je to tak? No, teď já vím. Teď se loučíme a jdeme do backstage. Čivně, jo. Tak dobře, tak když jinak nedáš. Takže děkujeme moc za podporu, že na nás koukáte. A pokud můžete a ještě se to neudělali, tak dejte Vegimu na tenhle ten kanál odebírat. Pokud chcete, samozřejmě můžete to kdekoliv zazdílet. Můžete Vegiho označit, mě neoznačujte. A úplně nejlepší je, když za náma půjdete na www.herohero.co, tak už jsem to skurvil. Nikam nechoďte. herohero.co/V+2TV. Děkujeme za vaši podporu, vaši pozornost a
díky, že nás posloucháte a že trpíte to, jak to nedávám často. Úžasné. Máme hodně práce a taky životy. Díky, čau.